Takže, dobrý den, já bych vás chtěl přivítat u nového tutoriálu a tento tutoriál bych chtěl věnovat tomu, jak se staví beacon a napřed bych chtěl vysvětlit, co je beacon. Beacon vlastně dle mých slov asi bych vysvětlil jako generátor pasivního buffu, který se neustále obnovuje, nepotřebuje spalovat žádný itemy, dodatečný, poprvé ho aktivujete nějakým drahým kovem, ať už je to diamant, železo, zlato anebo emerald a potom už je to nesmrtelný tohle pole. Dokud ho nezničíte samozřejmě. Tak, jdem si vysvětlit hned ze začátku. Beacon. Beacon získáte, že porazíte Vitrbosa, z kterého padne Netherstar, z kterého vyrobíte beacon. A tento beacon má několik pravidel, aby začal fungovat. Úplně nejzákladnější verze toho, aby začal fungovat, je pyramida o rozměrech 3x3. Na ní položíte beacon přesně doprostřed 3, 2, 1 a začne fungovat. Tak. Krásně funguje, jak říkám, aktivujete ho diamantem, regenerace nejde zvolit u základního levelu, ale můžete si zvolit z čehokoliv tady. Zvolíme si speed. 3, 2, 1, máme tady speed na 8 vteřin, každý 3 vteřiny, v intervalu 3 vteřin se vždycky ten interval znovu. Jsou tam cykly, každý 3 vteřiny jsou cykly. Tak můžeme se podívat, běháme o trošku rychlejš. Teď prozatím je to na prvním levelu, takže to ještě tak nejde poznat. Tak, uděláme si hned větší. Uděláme si hned větší pyramidku. Všechny pyramidy vychází z té základní, ke které přidáváme vždycky o jeden blok větší podstavu. A beacon vždycky patří do prostřed. 3, 2, 1, beacon nám funguje. Tak, jdem se podívat. Regeneraci opět nemůžeme zvolit. Můžeme zvolit opět speed. Zvolíme. Máme speed furt na jednice, furt na prvním levelu. Švihá to dobře, ale stále tomu něco schází. Tak jdem si to hned. Tak, tak. Tady ta už je 7, 2, 4, 6, 7. 7 na 7. Takže spodek máme 7 na 7. Tady to máme 5 na 5, 7 na 7, 49 plus 25 plus 9. To zabírá tahle podstava. Tak. Tak a dáme si tam beacon. Tady fakčí. Tady stále se nemůžeme vybírat, ale už je tady možnost, protože jak kdyby ta hra už tuší, že tam je víc pater, ale ještě bohužel to nejde zvolit, jo? Ještě bohužel to nejde zvolit, už tady je ta možnost, ale furt vám to nepůjde. Tak, podíváme se, máme furt na jedničce. Tak a teď si teda postavíme už tu největší, dáme si den, ať... Šup. Ne? Jo, dobrá. Tak, postavíme si tu největší pyramidu teď. To je 9 na 9. 2, 4, 6, 8, 9. 9 na 9 už tuhle máme. Je to neskutečný mrhání drahýma kovama. Samozřejmě může se vám to vyplatit, ale spíše je to už na předvedení toho luxusu a že máte velký bohatství, protože nazhromáždit tolik bloků, ať už jen železa, tak to je opravdu... A chtěl bych vám ukázat, že není problém pyramidu postavit z vícero, ale každý patro nemám oskoušený, kdybyste každý patro nějak namixovali. To ještě nemám oskoušený, ale mám oskoušený, že každý patro můžete mít z jakéhokoliv toho drajokovu, co jsme si vyjmenovali a vůbec to nemá vliv na funkci. Tady si postavíme emeraldový pěkně. A vršek klasicky diamantový. Tak, poslední blok, paráda. Tak, postavím si beacon 3, 2, 1, začal nám fungovat a tady už uvidíme. Tady už si můžeme zvolit regeneraci základu, anebo speed, třeba speed, dejme tomu. A tady už si ho můžeme zvolit na druhý level. A nebo regeneraci, počkejte, špatně, ježiš, to jsem tomu dal zas. Tak, najdeme si diamanty.
tady budeme potřebovat trošku víc, tady si ukážeme pár věcí. Tak, abychom si vysvětlili. Můžeme udělat klasickou základní věc. Dostaneme speed. Nebo můžeme zvolit regeneraci, teď už můžeme, kdy máme regeneraci a máme obojí, jo? Máme speed a je regeneraci. Obojí na prvním levelu, což je super. Můžete být rychlejší a hlavně na svým pozemku už nemusíte jíst, protože regenerace dokáže jak kdyby obnovovat rychlej srdíčka než hlad, který vám je bere. A nebo si můžeme zvolit speed na dvojku. To nám odebere bohužel regeneraci, která nám teď vyprší, ale máme speed na dvojce, což je jako úctyhodná rychlost. A dále tady máme haste. Pomáhá vám při těžbě, neskutečně rychlá těžba. Resistance neboli obrana. Pardon. Strange neboli síla a jump boost. Ten bych vám rád ještě ukázal. Docela zajímavá věc, dáme si ho na dvojku. No a uděláme si nějakou, dejme tomu, zeď. Dva bloky, v životě byste to nevyskočili, ale máte jump boost a krásně ji přeskočíte. S rozběhem, úplně s přehledem. Nejsou si jistý, tři bychom asi nedali, ani s rozběhem. Oh, skoro. Počkat. Ne, nedali. Tři už bychom nedali, ale to nevadí. Opravdu ten jump boost je taky velice vychytaný. No. To je úplně super, to jsem vám ukázal. A další věc, co bych vám chtěl ukázat, tak je novinka, já udělám, nechci vám prozrazovat, co? Ale hned se to dozvíte. Jinak beacon jsem vám ukázal pyramidy jen s jedním beaconem, protože nemá cenu ukazovat s více beaconama, jako samozřejmě má to větší vliv, můžete si tam dát víc buffů, ale jako už sehnat jen jeden je docela obrovský problém, takže tím bych nechtěl se nějak zabývat. Tak, teď si dáme barevný skla. Možná víte, kam už směřuju, ale kdo neví, tak se nechá překvapit. Tak, třeba šedý. Dáme si noc. A od nějaké určité verze nebudu říkat od jaké, protože to sám nevím, se dá paprsek výknu obarvovat. A dá se obarvovat vlastně barevným sklem, který položíte hned na beacon. No a máte úplně krásný paprsek. Základní paprsek je bílej, ale tady si to krásně můžete vytunit a vypadá to opravdu peckovně. Vypadá to fakt pěkně. A dále to sklo, je to různě míchat, můžete dát dvě žluty na sebe a třeba černou. Máte ho stmavený, jo, jak vidíte. Nebo třeba na modrou červenou, máme fialovou, jak kdyby, a ještě jednu modrou. A máme paprsek trošku jiné barvy. Jde to různě, s odstupama. Třeba já ukážem si třeba větší odstup, aby jsme viděli fakt. Aby jsme viděli fakt nějaký pěkný progres na té barvičce. Sakra, nám to nějak nechce s náma spolupracovat. Tak tu amatér, jako tož, to jsou, jako to není žádných pochyb o tom vůbec. Tak vidíte, jo, máte tři barevný paprsek, jde to jakkoliv volit, můžete spoustu věcí jako stínovat, neskutečně. Tisíc palet, každá má myslím šest druhů odstínu, neskutečně barev, šest druhů bílé, všechno jde udělat krásně. Jak říkám, je to fakt pěkný, jde to stmavovat, zabarvovat různě, přebarvovat. To už si zvolte dle sebe, já jsem vám chtěl ukázat takový základ, jaký jde z toho vykouzlit. Tady vidíte, že to můžete postupem měnit po určité výšce bloků. Tady si ještě klidně ukážem další barvičku, abyste to krásně viděli. Potom si odmažu všechny ostatní beacony, tak abyste viděli, jak to máme hezky, jo? Tady si dám ještě spíš tak modrou.
máme krásně dvoubarevnej. Dvoubarevnej, to jsem tomu zazdal. Čtyřbarevnej beacon. Čtyřbarevnej paprsek, který vypadá fakt krásně. No a já jsem rád, že jste se dívali. Tohle bude tak nějak konec tohoto tutoriálu. Jak říkám, paprsky si můžete jakkoliv zabarvovat. Vypadá to velice atraktivně, změní to design a vlastně změní to takovou tu nevšednost toho zašlýho beaconu, když vždycky svítil bíle. No a teď si to můžete zbarvit a já si myslím, že neprohloupíte, vypadá to fakt krásně. No a já jsem rád, že jste se dívali, klidně dejte like, koment, uvidíte, jak se vám bude chtít. Tady ještě přidáme ty beacony, ať to máme teda celičky tady. Op, špatně. Jinak beacon vyzařuje nějaký určitý světlo do nějaké úrovně. No a já jsem rád, že jste se podívali, mějte se pěkně, opatrujte se, ahoj.